kvůli tomu, že se, když ty se vrátíš, to je jasný. Ježiš, Nancy, ty jsi strouba. Ale proč nemohu mlčet taky? Neplačej! Ty prostě nemáš důvod brečet. To je úplně jasný, že se vrátí, že kohokoliv. A i když se tam vrátila, to je tohle netrapná hra, chápeš to? Já už ne. Neuděláš díl. No udělám, mě se nařívá i ruka. A proč brečíš kvůli tomu, že dostala ty palce? Že to přijde to. Ježišmarja. Juli dostal taky 2 palce. Juli dostal taky 2 palce. A prostě... Ty jsi strůvná. Prostě to není tím, že by si dala že prostě předali to. Mně by to přišlo takový, nechápu, ale to není tím, že by si byla špatná nebo nic. Prostě vidíš, jako že vy vycházíte nebo tak. A tady je to o tom, že prostě jako kdo řekne svůj názor nebo tak, nebo kdo se ozve, když se mu něco nelíbí, tak hned už prostě je ten nejhorší, chápeš to.